tři, dva, jedna, teď! Yes! Tři, dva, jedna, teď! To není možný! Tři, dva, jedna, teď! Yes, kámo! Já jsem to věděl! Já chci Spike'a! OK, let's go! Tři, dva, jedna, teď! Cože, to není možný, kámo! But you gotta be there for me too. OK. O, 400 double tak no to mi hodně dlouho nepadlo. OK. Nice. Wow. OK, teď si tady vyzvedneme tento skin. Wow, to vypadá velice pěkně, OK. OK. Teda na ty big boxy. Jo, na ty gemy. Wow. To vypadá velice pěkně. OK, co je v big boxu? 120 z coinu. 183, OK. A je tam item, něco tam je. Něco tam je. OK, jdeme na to. 3, 2, 1, teď! To je na Franka, jo, OK. Dobře, OK. 128 coinů. 109 coinů. 204, OK. 100 coinů. 36, OK. Big box, 117, ještě tam je ty gemy. A je tam zase item, něco tam je. Jdeme na to. 3, 2, 1, teď! To je na... Oh, jo, OK. Tady se nám teda zvýšila šance na legendu. Máme, je sice stále malá, ale zvýšila se nám. Takhle malo koje, OK, no nevadí. Dobre. Gemíky. Big box. Další big box. Nic. OK, tak omlouvám, jsem kliknul na megabox, ale nevadí. Nic, OK. A něco tam je, tam item. Něco tam je, OK. 3, 2, 1, teď! Yes! Jome! Yes! To jsem si přál. Tak to jsem si třeba jako hodně přál. OK. Máme Gina, teda ne Gina, Byrona, OK. Big box. Jo, teď tam vlastně budou na ní teda, OK. A něco tam je. Něco tam je, tam i tam něco tam je. OK, teď bych chtěl třeba Spike'a. 3, 2, 1, teď. To není možný. To není možný. To si děláš. Ty vole, to není možný. Yes, kámo. To lidi fakt možný. Yes, kámo. Jdeme na ten big box. OK, takže teď tam budou takhle dva. OK. No tak omlouvám se, klik na megabox, nevadí, jdeme na něj. Nic. A máme tady konečně double tokeny po hodně dlouhé době. OK, gemy. Big box. OK, další big box.
Počkej, co, nevím. Big box, co tam je? Tomu what? Jo, dobrý, okej. Bell. A 28 coinů, mělo by tam něco bejt, mělo by tam něco bejt. Yes, něco tam bliká, je tam něco, je tam item. OK, ale kdyby mi padl Spike, tak tady úplně zešílem. OK, jdeme na to. 3, 2, 1, teď! Yes, kámo! Já jsem to věděl! Yes, OK. OK, takže máme všechny epiky. Máme teda všechny epiky, což znamená, že se nám ta šance na legendu úplně zmenšila, cože? OK. Big box. 40 coin, OK. Konečně bonus. Dneska nám teda bonusy vůbec nepadaj. Že tam ty gemy. OK, big box. A! Jsou tam tři item, mělo by tam... Ne, počkej, ne. Ne, už mi mám vlastně ty tři, takže nemělo by tam nic dobrý. To je zblblý, hoši. OK. Jo, 105 coinů, cože? OK. OK, jdeme teda na mega box. A něco tam je, máme tam čtyři itemy. Mělo by tam něco bejt. OK. Hele, já chci Spike'a, OK. Bliká tam item, něco tam je. 3, 2, 1, teď! To je na, jo, na Stua. OK. Megabox, co tam je? Cože, my tam máme... Hele, mělo by tam být zase item. To kamo, ne, to ne, ne. To není možný. Hele, OK, hele. Jdeme na to. 3, 2, 1, teď! A tohle to je na baze. Yes. Nice. Nice. OK. Pojď. 209 coinů, OK. OK, pojď. Přejte mi. OK. A máme tady zase double talk. Jo. OK, co tam je? A! Čtyřte mi, něco tam je. Já chci Spike'a, já chci Spike'a. Já chci Spike'a. Spike'a. Let it go! 3, 2, 1, teď. Cože, to není možný, kámo? Yes, já jsem to tak přál, je tam. To si děláš, no, ty vole, yes. Máme ho. Jo! Máme Gina! To jsem si tak přál. A mám ho konečně, OK. Megabox. Měl by tam teda už být 5 itemů, kdyby vám tady něco padlo. OK. Máme tady další megabox, OK. Pojď. A něco tam je, máme tam 5 itemů. A teď chci Spike'a. Teď chci Spike'a. O, něco tam bliká, OK. OK, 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 hele. Jdeme na to. 3, 2, 1, teď! A tohle to je na Gale'a. OK, máme tady konečně další bonus. Další megabox. OK. Máme tu posledních pár megaboxů, jdeme na to. OK, 4 itemy. A máme tady další bonus. To už máme tady opět další megabox. Pojď, 5 itemů. Yes, je tam, něco tam je. Teď chci Spike'a nebo gadgetu na baze. A teď to já už to fakt chci, hele. Máme tady Gina, máme tady Byrona. Máme tady Belle a něco tam bliká. OK, jdeme na to. 3, 2, 1, teď. Co si děláš, prdel, ty vole? To není možný. To si děláš, prdel, ty vole, yes. Yes! To není možný! Nám za dnešní video padly 3 mýtiky a 2 epiky. Nám padlo 5 brawlerů, cože? Kámo, tak to se posral. Teď doufám, že mi ještě padne nějaká ta legenda. Jdeme na ten předposlední megabox. 3, 2, 1, teď! OK, nic tam není, teď už by tam měla být čestka.
OK, jdeme na poslední megabox. 3, 2, 1, teď! Aha, OK, tak tam nic není. Bell, OK, a teď tady máme teda ty piny. OK, teda jdeme na tenhle ten pinpack. Pinpack. O, my máme epický pin na Max. Ta roza je pěkná, ta pen je taková nic moc, ale ta Maxka je velice pěkná s tou rozou. To je hodně dobrý pinpack, OK. OK, teď si teda vyzvedneme tento skin na baze. Nice, ten vypadá úplně mega hezky. Mega pěkně. Ten je teda hodně pěkný. OK, máme tady teda poslední pinpack. Ne? Kámo, yes, tak to je! Yes! Hele, ta MC taková jako... Nic moc, ale třeba ten 8 bit s boem, to je úplně mega. OK. Šance na legendu máme úplně mizivý. Jak si můžete všimnout, máme teda šanci 0,0101, což je... to je úplně nejvíc málo. Myslím si, že ani snad už menší šance být na legendu nemůže. Jelikož jsem nikdy neměl menší než 0,0101. Docela jsem se divil, že nám nepadla snad ani jedna star power, mám pocit. Myslím si, že ani jedna, ale i kdyby nějaká jedna padla, tak toho bylo hodně málo, ale zase bylo 5 brawlerů a to je lepší. Na stůl nám teda padla jedna. A pak tady máme nějakých 1, 2, 3, 4, 5, 6 brawlerů, kterými padly z boxu a baze z Brawl Passu. Jich mám 47, já jsem jich měl 40, mám pocit. Ale máme jich tady nějakých 7. OK, hej, to je úplně brutální. To mi ještě nikdy nepadlo tolikle. Já jsem za tohle video dostal všechny mýtyky, 3 mýtyky. Takže mi tady teda zbývají Ash a tyhle ty legendy. OK. Nice. A ještě si teda, takže by tady měl být nějaký pin na Lua. OK, jdeme si ten rozkliknout, co tam je. Ještě na Surge dokonce. Aha. A nějaký takovýhle podobný, mám pocit, že mi padl minule. No ne. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, tak tady dejte 20 lajků. 20 lajků. A já se s váma loučím. Uvidíme se u nějakého příštího videa. Mějte se hezky a čus!